Tenkrát na Terryho chatu odjelo celkem 7 lidí. Idový vůdcem celé téhle party byl docela určitě Luděk Smutný, což byl kantor v Turnově na gymnáziu, který si většinu těchto věcí vymýšlel. Dál s ním jeli Joska Mertlík z Liberce, to byl takový kluk samá ruka, samá noha, nesmírný dříč, se kterým bylo člověku na horách vždycky dobře. Kája Zakouřil, to bylo něco obdobného, ale to byl spíš takový koumák, písmák. Béďa Slavík Bořinec, to byl kumštýř bohem, on si na tom někdy i trochu zakládal. On sám o sobě prohlasoval, že je buď génius, anebo jeho protipol. Honza Jiránek byl taky kantor, byl ekonom, učil v Jablonci na škole, byl to horolezec. No a pokud se týče korbů, tak s Bohouškem jsme to vlastně tahli úplně od začátku, on byl stejně starý jako já. A jeho ženu jsme poznali teprve, když jí přivedl. Ona na tom byla lyžařsky a fyzicky nesmírně dobře. Když odjížděli, tak nikdo netušil, že tohle to může dopadnout tak špatně, protože sice počasí nebylo nejlepší, to je pravda, ale asi se o takovýchhle věcech, když člověk do toho jde, vůbec neuvažuje. V roce 1967 se po těžkých letech začalo lidem v Československu dýchat lépe a ve vzduchu se vznášely první myšlenky a ideály pražského jara. Veselý se šlapalo i turistům z oddílu T.J. Slavoj Turnov na jejich toulkách po krásné přírodě Československa. Jistě i oni u táborového ohně sněli o lepší společnosti. Byli jsme vlastně parta sokolských dorostenců a dorostenek a poznali jsme se docela určitě tak nějak blíž na jednom z kurzů pobytu v přírodě, který se konal tady nedaleko v Pleskotech. A potom tak nějak už automaticky jsme začali táhnout dohromady. Náš vztah začal tím, že jsme měli jednou ples školní a on byl se svou maminkou u pokladny. A já jsem si říkala, chudáček Kája, on se ani za celý večer nezatancuje. A když byla dámská volenka, tak jsem říkala, já ho musím trošku provést. No a on si mě nějak asi všimnul. My jsme se seznámili v Sokole s Luďkem a začali jsme spolu chodit na první brigádě na Bosně. Bosnu jsme dostali jako dorost od jednoty a museli jsme se o tu chalupu starat. A tak my jsme tam byli na první brigádě. Bosna, to byla chalupa velice stará, říkalo se asi 200 let. A byl to takový náš druhý domov pro všechny. Tam jsme se scházeli nejenom tedy na brigády, ale i slavili jsme tam i Silvestry a hlavně tedy lyžovali. I na běžkách, i na sjezdovkách. Bylo nám tam vždycky dobře. Ten útěk do přírody byl docela přirozený, protože tam jsme si mohli dělat, co jsme chtěli, povídat, co jsme chtěli, zpívat, co jsme chtěli. Takže my jsme vlastně hodně turistovali, chodili jsme především po horách, především po slovenských horách. Pak se k tomu přidali i takové ty výboje zimní a vlastně první akcí tohoto typu byla dálková jízda z Liberce do Jeseníků. Především to byli všichni cvičitelé, velmi výkonní. Někteří z nich byli tenkrát i mistři turistiky, jak se říkalo. A co se týče kamarádství, pochopitelně to byla parta, která byla vynikající. My jsme toho společně prožili na horách i na všech ostatních podnicích sokolských velmi mnoho. Celá ta akce, která skončila tou nešťastnou okolností, byla připravovaná tak, abychom se dostali do Alp. Alpy v té době byly pro mnoho z nás naprosto neznámou zemí a tak žádoucí zemí, že jsme byli ochotní pro to udělat všechno. A já jsem teda jedna z těch tří, kteří z nějakých důvodů se nemohli zúčastnit. Já jsem tenkrát studovala dálkově tělesnou výchovu a musela jsem právě v té době na lyžařský kurz. A já jsem si tenkrát vydobila, že místo toho kurzu mohu jet s partou studentů na Duklu. Nejel jsem shodou okolností.
Nejel jsem proto, že se mi stala v rodině taková událost. Čekali jsme potomka a žena v kritickém okamžiku potratila, takže jsem musel zůstat doma. A tím jsem se z této výpravy v podstatě vyvázal. Já jsem nechtěl být přímo účastník té akce, protože jsem ani nevěděl, co tam chtějí podnikat. Věděl jsem, že si berou sebou lyže, to znamená, že tam jakási aktivita bude i na lyžích, ale byl jsem dohodnut se svojí sestrou, že ona nebude absolvovat nějaké ty lyžařské aktivity, ale že se mnou poleze jednodušší hřebenové túry, které jsou v okolí Terryho chaty. Na naší chatě Bosna v Pasekách nad Jizerou se tento podnik připravoval asi tak 14 dní předtím. A sám jsem byl večer u toho, když se hoši radili, co sebou vzít, co sebou nevzít, jak to zaměřit. A i tenkrát bylo to velmi zvláštní, že se nemohli zcela jednoznačně rozhodnout, jestli pojedou nebo nepojedou. Říkala jsem, tak kluci, se do něčeho hlavně nenučte a jestli máte pocit, že se vám trošku nechce a že byste s námi raději byli tady s dětma, tak to prostě nedělejte a zůstaňte doma. Nakonec zvítězila vždycky ta záležitost, když jsme si něco usmysleli, rozhodneme to, jedeme. Když se posledně loučil, tak jsem ho vyprovázela snad víc než kdy i jindy, protože ještě jsem mu šla domovní dveře otevřít, aby s tím baťohem a ty liše, že měl v ruce, aby prostě mohl dobře projít a dívala jsem se za ním, jak odejde ještě přes ulici za roh a započí tam do druhé ulice. A minuli jsme se ve dveřích, protože on už pospíchal na vlak a já jsem za chvilku také odjížděla na Bosnu za babičkou a za dětmi. 29. ledna přicestovala skupina 6 mužů a jedna žena z Turnova do Starého Smokovce. Z vlakového nádraží odešli na lanovku, která je dopravila na hřebenok. Odtud se pěšky přesunuli na Terryho chatu, tam se ubytovali a ve společnosti dalších turistů strávili svůj poslední večer. Počasí bylo právě nejbludnější. Byli jsme 2 dny na Terryho chatě a vzhledem k tomu, že podmínky byly sněhové velmi nepříjaznivé, tak jsem si povedal, podali jsme si jako celá partia, že nebudeme hore podnikat žádné túry, protože to hrozilo nějakým problémem vážným, tak jsme se bavili a šli jsme domov. Bylo to v nedělu, já jsem odcházal dole jako poslední z našich kamarádů, no a při vchodě do Terryho chaty stala skupina ľudí a som ma pýtali, aké sú podmienky. No ja som povedal, že je to veľmi nepriaznivé, že dajú sa liesť steny kolme, ktoré sú ako bezpečné, ale že treba vždycky si uvažiť, aký bude zostup, aby to neskončilo tragicky. No ale to bolo ako bežná poznámka komukoľvek, kedykoľvek. No a ja som odišiel dole, ako domov, a preto si pamätám na tento príbeh len z toho dôvodu, že tí ľudia, ktorí bolo podľa tej správy, ktorú som neskôr čítal 7, tak na druhý deň na obed zahynuli. Přišla ta hrozná zpráva. Já jsem to neslyšela z rádia, ale slyšela jsem to až, když ten příslušník SNB přišel. No já jsem netušila, co jako mi jde říct. Tak když mi to řekl, tak jsem šla k pamince. A ona se na mě jenom podívala a říkala, Karlovi se něco stalo. Žije? Tato poznala, hned ta věděla, o co jde. A říkala, celý život jsem se bál, aby se tohle nestalo. A ono se to přece stalo. Práva mě zastihla v Ostrově na Dohří, kde jsem byl v té době zaměstnán. A první reakce byla asi taková, jaká napadne každého člověka. Mohl jsem tam být taky a jenom shodou okolností jsem tam nebyl. O té události jsem se dověděl
na kurzu bruslení a hokeje v Kolíně a nejhorší zážitek v mém životě byla ta cesta vlakem domů, kdy jsem si představoval a uvědomoval, co vlastně se stalo a jak výrazně to postihlo naši rodinu. Byl to šok a to bylo asi u všech stejné a jako těžko by se to nějakým způsobem rozpitvávalo, protože myslím, že kdo prodělal něco takového, tak to prožívá asi stejně. Ten vlastní fakt, že došlo k pádu nějaké laviny, mě třeba ani nepřekvapil. Že to, co na tom bylo to nejhrůznější, že v podstatě občas se stane, že spadne lavina a prostě ty oběti se, nebo ti, kdo už v té lavině jsou, se třeba vyprostí, nebo obětí je jeden, dva z pěti, ale tady to bylo vlastně totální neštěstí, které postihlo absolutně všechny. Pohřeb pěti báječných chlapů z Turnova se konal za účasti stovek lidí 8. února v místní Sokolovně. Rozloučení s manželi Korbovými proběhlo o den dřív v Praze. Byla to obrovsky smutná událost. Otřáslo to v podstatě nejen Turnovem, ale otřáslo to celým okolím. Nicméně prakticky už při samotném pohřbu jako ve všech zůstala jakási představa, že přeci nelze kvůli tomuhle tomu, aby to všechno skončilo. Tam člověk poznal, že těch kamarádů je opravdu hodně. A to bylo vlastně taky rozhodující, že člověk měl takový větší pocit jistoty, že snad i ty děti budou mít to dětství a ten život takový, jako by měli, kdyby toho tátu měli. Po Bohušovi a Jitce zůstal doma 7měsíční kluk, tedy sirotek, a v podstatě to znamenalo nejen se vyrovnat s tou ztrátou obou dvou, ale navíc vlastně řešit tu situaci výchovy jejich syna. A jako by nebylo všeho dost, neštěstí 7 turistů bylo ještě umocněno o několik dní později. Pod Terryho chatou spadla další lavina a zasypala chataře a manžele Minihardovi z Hranic na Moravě. K chataři a ženě byla lavina milosrdná, ale Milanu Minihardovi už nebylo pomoci. Bilance posledního lednového týdne roku 1967 tak činila 8 lidských životů. Okolně v lavině není žádná nějaká průčka nebo nějaká metoda, jako to přežít. Všechno je šťastě. Všechno, co se týká laviny, je šťastě.